Nacházíme se ve Vysočanech, zhruba 10 minut chůzí od metra Českomoravská v parku Pod Lávkou. A nedaleko odsud mám pro vás na prodej byt 1KK, který může být ideálně vaším startovacím anebo vhodnou investicí na pronájem. Celý dům a zejména jeho společné prostory ve vás vyvolají opravdu příjemný pocit, protože jsou neskutečně světlé. Samotný byt je též světlý, protože se nachází v 5. podlaží a má velká okna. V menších bytech je plnohodnotná kuchyň spíše výjimkou. V této ale najdeme vše potřebné, včetně tohodle praktického baru. Díky jeho stropu o výšce přesahující 3 metry mohl být prostor pro spaní vyřešen spacím patrem, tudíž vám neubírá na ploše bytu. Důvodem, proč lidi chtějí bydlet ve Vysočanech, je hned několik. Je to skvělá dostupnost do centra města, ať už metrem, anebo tramvají. Je to nespočet obchodů, které tu máte k dispozici. Může to být vlakové nádraží, díky kterému se dostanete rychle do svého místa mimo Prahu. A rozhodně jsou to pracovní příležitosti, protože zde sídlí spoustu velkých firem. Pozitiv, které tato lokalita nabízí, je mnoho a každý si tady najde to své. Pokud vás tady byt zaujal, tak mi zavolejte anebo napište a uvidíme se na osobní prohlídce.